Tereza Hrochová obhájila loňský triumf v půlmaratonu, tak jaký byl dnes ten závod? Velmi náročný počasí, nakonec jako vypadá, že je hezky, ale velmi foukalo, no. Vy jste byla jasnou favoritkou, tak s čím jste šla do toho závodu? Měla jste dohodnutou nějakou skupinku, nebo jste prostě běžela sama, jak to šlo? No, žádnou skupinku jsem dohodnutou neměla, běžela jsem, jak to šlo, a bohužel jsem se tam do žádné skupinky na nějakou delší dobu nezařadila, až ke konci mě tady jeden pan naštěstí podržel, aspoň ten závěr, ale bylo to hodně větrný a jako přes 10 kilometrů v kuse jsem běžela vlastně sama úplně a předtím chvílema s někým a ten závěr mi tedy ten pan pomohl, no. Bylo to složitější než ten loňský triumf? Je to úplně jiná trať, takže je to těžký porovnávat, ale nevím, nedokážu porovnat, jestli to bylo těžší nebo lehčí, ale prostě. Vy běháte takřka úplně všechno, tak jaké budou hlavní cíle pro letní sezónu? Tak hlavní cíle pro letní sezónu by mělo být mistrovství světa a mistrovství Evropy v maratonu, takže doufám, že tímto časem jsem potvrdila nějak výkonnost, protože limit už splněný mám z loňského roku a uvidíme. Potom samozřejmě vrchy, na které se moc těším. Děkuju a gratuluju. Děkuju.